Zdravím vás, přátelé, u dnešního videa. Po dlouhé době se jdu projet. Měl jsem teď nějaké záležitosti, které jsem musel řešit. Byla celkem zima, nic se mi nechtělo jezdit, takže jsem to odkládal a po x měsících, no po měsíců dvou, je tady další video. Jdem se projet, akorát si dělám, že tady blata jak nasranýho a nechci se mi v tom rajtovat. Hezky pěkně. 6.5 hours later. Ty pičo, to je star další. Jinak jak můžete slyšet, tak už jsem si koupil mikrofon, nebo spíš koupil. Ten mikrofon už konečně došel, tady je tráva celkem, tak to nebude tak hrozný. Dlouho jsem nejezdil, fakt třeba jako, naposledy jsem byl 24. na vánoční projížďce. Od té doby jsem na tom neseděl, nechtěl mi to ani chytnout, takže až teďka jezdím, no. Jinak brutálně se těším na léto, musel se dívat, že jsou naplánovaný nějaký srazy, třeba od vesnického tuningu, který je někdy na jaře. A pak se bike mít vlastně, má teďka vlastní Instagramový profil, tak to běžte čeknout. Tyhle, tady to vůbec nedrží, tady je to mokrý, tady to, když nesvítí slunko, vole, tak tady je to, pičo, namrzlý. To se mi ale teda moc jezdit nechce v takovým blatě, hoši, abych pravdu řekl. Kdo to má pak umývat, vole. To je blato. To jsem teda nečekal, já jsem si dneska bude krásná, příjemná projížďka. A ono hovno. Akorát budu zbytečně, ježišmarja, hoši. Měl bych koupit kryt pod motor, vole. Nic, jdem dál, vole. Ale jako upřímně, jak vám řekl, mě to moc nebaví, jako. Abych, jako jsem asi slabko. Nebo asi nejsem taková elita. Aby mě to bavilo. Ale prostě nebaví mě ten terén, prostě no. Ta silnice mi je příjemnější. A možná to je tím, že s nikým nejezdím. Zkoušel jsem kontaktovat nějaký kamoše, ale bohužel nemají čas. Takže, protože já mám ještě volno, jakožto vysokoškolák, jedu až příští den do školy. A normálně lidi pracují, nebo chodí do školy, takže jsem prostě doma, nudím se, tak jsem se jel projet. Ale tady bude strašný bláto, vole. Mám vymyšlenou nějakou trasu. Trošku. Tady to vypadá, to je strasti plně. Tady bude zase kaluž, tady vždycky byla kaluž. Ježiš, tady jdou lidi. Já je obědu. Tady zase trošku pojedeme po silnici. Značku samozřejmě mám, nesundával jsem ju. Jo? Takže normálně brinky tam jsou. Takže je to street legál. Aspoň si trošku oklape blato. Za mnou nikdo, ale tady potřebuji brzo odbočit. Tady? Jo, tady. Tady to vypadá, že je nějaká normální cesta. Tady je to úzklý, tady není bláto. Tady jsem si to vždycky chtěl projet na motorce. Tady kolem pejska pomalu. Tady nevyplašíme. Ty pičo. Si vohnu vidlice, vole. To je paráda, hoši. Je celkem teplo, na to, že je únor, ty vole. Tak jsou asi 4 nebo 5 stupňů, ale svítí sluníčko a je hrozně krásně. A to mi dělá radost. Dělám nějaký fotečky na Instagram a i na Instagram jsem teďka nic moc nepřidával, protože jsem neměl co a fakt jsem neměl moc čas a upřímně, abych vám řekl, tak jsem neměl ani moc chuť. Ale teď jsem si řekl, že do toho kopnu a
Pušnu to zase trošku, no. Když už se můžu teďka projet hezky, jaro za dveřma. Tady vidím nějaký fotečky, co? Nebo jak? Nebo okolika? Ježiš, no tak klasika, vole. Teď to nenastartuju, pičo, protože to je přechlastaný. No nic, stejně jsem to asi chtěl zdechnout. Takže tady si mám nějaký fotečky na Instagram hezky. Kdo neznáte, Instagram LajdaXCR. Dám vám sem odkaz. Ježišmarja, sedl jsem zešpěl. To je nádhera vaší. Ani mráček, nic. Motocykl zamrdanej, vole. Ty pičo, no. Jako. Ten stan je trošku v ofu, no. Už mi to pár lidí psalo, pár kamarádů, že ten stan jako není úplně ready. A já jsem se na to díval a nějak jsem na to nepřišel, jak to opravdu. Jenom je uřezat flexu a navařit novej, vole. Koupil jsem si aj na ten mikrofon takovou tu fluffy věc, takový ten pičo dead vole, cat, ten ocas se to jmenuje nějak prostě. Ocas z mrtvé kočky, vole. A neměl by tam být tolik větru slyšet. Testoval jsem to a není to úplně pravda. Ale je to lepší než dát do voka. A můžeme vyjet, ty vole, světlo konečně už nějak normálně a ne 2 hodiny, ty vole. No tak, pojď, baby, no. A jak to dlouho stalo, tak se tomu moc nechce, no. Asi degradoval benzín. Tak, jdeme dál tady po té krásné cestě neblátivé. Štěrk je fajn celkem, jakožto povrský onolitá blato, ovšem trakce na něm je možná poněkud horší, vole. Jinak jsem si koupil od Gensgangru nový brýle. Die brille. Verkaufen. A nový rukavice na motard, takový ty spevněný, aby mi v tom nebyla zima, protože tady ty nejsou špatný, tady ty origoše, ale jako když je zima, tak fakt je zima. A tam ty prej by měly být lepší, ale tady se mi nechce, tady je taky blato. Tak já pojedu vedle blata, ne? Však co? Po trávě. Jak když jdete, že? Tak taky nejdete v blatě, ale jdete v trávě. Nevím teda kam dojedu, upřímně. Tam vidím nějaký kostelík. Kostelík, ten už k tomu samozřejmě nepatří. Já vím, nejsou blbý. No to jsem teda moc daleko nedojel. Kam to vede tady, co, hoši? Tady je něco napsané na té cíli, počkejte, já si to musím přečíst. No, geometrický bod, poškození se trestá. Nebudu to ničit, nemusíte mít strach. Tady asi pojedu na tom poli, tady dolů se mi nechce. Tady to vypadá hezky docela. Tady netrefit nějaký šutr nebo nějakou díru? A dobrý, kam jsem to dojel? Tam je nějaký stan, nebo co to je, vole? Nějaký bordel, nějaký brajgl. Tady se mi to líbí. Jsem zhrbenej píča, jak kdyby měl 80 let, vole, celou dobu chodil na křivo. Tady je díurka. Jo, to je plachta jenom nějaká, tady se něco skovává. Jinak tady v okolí nejsou ani žádný lesy, tady jsou jenom pole, louky, polňačky. Jako nic, kam bych dojel motorkou, musel bych vzít auto, naložit to do auta, vyložit z auta, projet se. Což se mi nechce, ani nevím, jestli se mi to do auta vleze, protože na motardech se ta motorka do toho auta vleze. Tam je nějaký zvíře, oši. Tak tam nejedu, to radši jdu zpátky. Na motardech se ta motorka do toho auta vleze. Kam jde tady tohle? Na pole. A na pole já nechci. Na pole už nechci. Já radši pojedu zpátky teda. Jinak nevím, jestli jsem vám to říkal, asi neříkal. Já jsem študoval tu kameru a normálně, hoši, já si asi budu muset koupit GoPro. Víte proč? Protože ono to nemá takový záběr, ta Insta. To má třeba úhel, to FOVčko, Field of View, to, co jakoby vidíte teďka, tak má nějakých třeba 110. Jo? A to musím točit na 30 fps, jinak je to 20, jinak je to ještě míň.
Takže já si doma budu muset koupit GoPro, vole. Abych měl krásný záběr, jak kvérly. Protože, vole, to se nedá prostě. Díval jsem se na Nexta, právě protože jsem viděl, že má nějaký deal s kamerovnou. A měl tam GoPro 11. A já jsem právě hledal, co si koupit. Cena poměr kvalita, abych nepřiplácel za nějaký zbytečnosti, vole. A zároveň si nekoupil něco, co... Tady je děurka. Zároveň si nekoupil něco, co je horší a v té další generaci je lepší. Tak jsem si dělal, a nejlepší asi 11, no, protože tam máte už ten ultra wide mod, to 10 nemá. A navíc na to můžete koupit Max Lens. Takže, a ten Max Lens se dá koupit i na ty jiný modely, jo, ale... Já bych bral tu 11. Cenovka jsem se díval, Bazarově samozřejmě novou nekoupím, vole, co jsou milionář, ty pičo. Bazarově tak 5, 6, no, bez ničeho. Jo, takže bych musel koupit pak ten Mediapod, nebo co. Nebo nějaký ty věci. A... Takže by to ve finále stejně stálo 10, jo, ale z bazaru. Musel bych koupit Mediamod, pak ten Max Lens teda možná, ale ono to na ten ultra wide má i tak dost dobrý záběr, no, jsem se díval, že prostě tam jdou, já vám to zkusím ukázat, zastavím, vyřadím, že prostě když na té motorce sedíte a máte to GoPro, tak když jedu třeba takhle, prostě, takhle stojím, tak vidíte asi takhle záběr po ty řídítka, jo, ale reálně když jedu, tak se prostě nakloním víc dopředu, že jo, a ten záběr je useklý prostě a mně se to prostě nelíbí. Jo, mně se líbí prostě, když to vidět ty řídítka a víc té akce, jo. To jsem měl problém vlastně na Bike Meetu, já to zdechnu, ať to tady nehrčí. Ten na Bike Meetu vlastně, že jsem to měl blbě nakloněný a pak mi to natočilo úplně dementní, prostě měl jsem všechny záběry úplně na vyhození, prostě úplně k hovnu. Takže, vole, musím koupit asi GoPro, no. Takže až budou lové, koupím GoPro. Ale jsou s tím spokojený, jako je to fakt dobrý, takový jednoduchý, intuitivní, vole. Jo, ten adaptér na ten mikrofon stál nic, je to vyřešený úplně brutálně dobře. Ta kvalita je solidní, ale prostě ten úhel záběru, vole, bych musel koupit buď 360kový ten objektiv, co se dá zehnat, ale jednak zehnat samotný se dá, je to obtížnější a dá, ale zas takové tady do prdele, jako nehorázným způsobem, že jo. Takže bohužel Insta půjde asi pryč, no. A půjdem na GoPro. Na GoPro tu 11, no. Protože tam, když dáte ten Max Lens, tak vlastně máte ten úhel záběru třeba 177 stupňů, jo. Což tady máte třeba fakt těch 110, myslím, 115. Tak tam je prostě 170, což je ty, vole, o třetinu víc, o čtvrtinu, nevím teďka zlomky, vole, takhle zlav. Nic, jedem dál, vole. Toť k natáčení, no. Já chtěl jsem si tady spravit páčku, abych si uvohl trošku, jenom že já jsem piča, jsem to naklepl, vole, v tom, kde je to na to nalomení, že jo. Nic, jedem. Ale těším se na motárdy jak svině, ty vole. Přemýšlím nad tím vesnickým tuningem, když budete někdo, je to myslím 26. 4. teď nevím. A ono to je celkem jako v prdeli, teda ne v prdeli, v Čechách, jo. Ale já bych tam jel. Takže kdo tam pojedete, tak mi napište třeba do komentáře nebo do DMs na Instagram, že jedete. Abych tam nebyl sám, jak úplný žebrák, já totiž z Čech nikoho neznám. Osobně samozřejmě, přes Instagram, jo. Jinak Bike Meet Klasita, tam nejspíš budu, pokud mi do toho nic nevleze, klasicky, vole, nějaká dovolená nebo něco. Tak tam bych nejspíš byl. A jinak klasicky budu jezdit v létě s partou, se pokusím, mně se nechce jet tudy. Musím tudy jet? Ty vole, to je jenom jak jezdit pro rohlíky na té motorce. Jsem natáčel ještě jedno video před Vánocama, ale mně se to video prostě nelíbilo, tak jsem ho nevydal, jako mám ho postříhaný všecko, ale má ty vole tak 5 minut to video a nechce se mi to vydávat, nepřišlo mi tak dobrý, no. Jako ne, že by tohle bylo nějaký jinčí, ale tak tady aspoň jsem dlouho nemluvil, tak vám řeknu co a jak. Letos budu jít technickou, mimochodem, na Vánoce, nějakým prosincu nebo v listopadu. Takže to bude sranda, no. Stačilo by možná koupit jenom zrcátka a možná mohlo by to projít. Ale je fakt dneska krásně, ty vole, škoda, že jsou sám, ty vole, my jsme mohli jít někam do prdele.
Někam za kopce, za hory. Tady, ty vole, tak tady kdybych jel plnou, tak si nabiju dobře držku, vole. Jdem tady doprava asi. Co? Asi jo. Nikdo nejede. Mám nějakou zlobivou spojku, oši. Když nějaká terasa, já jsem se dělal na mapu a tady se mi to líbí. Ty vole, ty vole. No, samozřejmě, že tady je plato, vole. Uzaliskanej celý. Tak já zase přejdu na tu louku, co? Proč bude si tady po blatě? Ale nevím, proč je blato, když svítí celý den sluníčko. Jo, tam to někam vede, oši, ale tady to taky někam vede. Tady končí trasa. Tady končí trať. Jdem zpátky, no vole. Počkej, tady to nechci zorat klukům. Pardon, omlouvám se. Přijdu to sem uhrabat hraběma. Já se tady s váma asi rozloučím. A dejte like, odběr, sypejte to tam. Čus!